otců. Ve zlatém kočáře si tě odveze do svého. Neopakovatelnosti svého hlasu královskou cenou mnohdy jednou za kariéru oblíbení čeští herci se do královských rolí vraceli opakovaně. Mnoho z nich ve studiích potkala i současná vedoucí Dismanova rozhlasového dětského souboru Magdalena Gracerová-Hrzová. Ta je vystudovanou herečkou a učí i na divadelních školách. Pro mě král nese tu hodnotu té moudrosti a myslím si, že to se určitě odráží i v tom hlase. A napadne vás teď, když řeknu... Brodský, Brezobohatý, Brousek, Hrušinský, Heger... Marvan, jsou to ty královské hlasy v rádiu? Pro mě určitě. Já jsem na pohádkách, audiopohádkách vyrostla a pak jsem měla tu čest, že jsem pár pohádek tady i natočila a přesně točila jsem s panem Brodským. Mazat přímo o hostitelku.
one-hour countdown starts in 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start. 1 hour to go. Thank you.
5 minutes to go. Minutes to go.
minutes to go. To go. Go.
5 minutes to go. Minutes to go.
minutes to go.
45 minutes to go. To go.
minutes to go. Minutes to go.
35 minutes to go.
19 minutes to go. To go.
16 minutes to go. To go. Minutes to go. Minutes to go. To go.
10 minutes to go. To go.
minutes to go. Minutes to go. To go. Seconds to go. 10 seconds to go. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time is up. Can't you see you're not ready? My arms are getting heavy from the weight of the world. It's up to me and I'm getting sweaty. Is it too much to hold? Fresh Radio. Napětí začala právě teď. Tak jste si říkali, jestli opravdu začnou. Jestli to stihli, jestli to nejsou jenom slibotechny. Vidíte na frekvenci 103,6 FM. Vidíte na streamu Fresh Radio CZ. Hezké Vánoce.
24. prosinec roku 2022 se v Ostravě zapíše jako znovu zrození, jako jeden velký refresh. Can't Fresh Radio. You waited too long and you let time go. Place your bets when it all comes down. Fold your cards and you blame the house. A thousand voices whisper noise. They plan my fall from grace. Oh, I know. Say you wanna hear more. You don't wanna see. Rozhodně tady dneska nebudu sám, vazí můj kolega, co nebudu ještě říkat, jenom jenom prozradím, že na Helaxu, na stanici, na které jsme vysílali několika lety, budeme navazovat, odkroutil hodiny naprosto nejvíc. Dáme si to dneska v live mixu, a hned po Martinu Gerixovi. Can't you see you got old? You waited too long and you let time go. Place your bets when it all comes down. Fold your cards and you blame the house. Posloucháš Fresh Radio. Tak jak mám 77337136, to je číslo k nám do studia, klidně WhatsAppujte a jdeme na to. Fresh Radio 136 FM. Mimochodem, dneska se taky telefonicky spojíme některými z našich kolegů, které se doufám těšíte. Taky to trošku zamotáme do takového oscarovského stylu, kdy budeme děkovat všem těm, kteří nám pomohli. No a hlavně, tady společně dneska zapaříme, jdeme bomby! Where's your head at?
Fresh. Fresh. Co jste dostali zajímavého k Vánocům? Nebo jste si ještě nic nenaježili? Nebo ježit budeme? Buďte fresh na 103.6. Právě jsme odstartovali naše první vysílání.
20 hodin, téměř 15 minut k tomu. Společně jsme na frekvenci 103,6, případně taky na freshradio.cz nebo na našich aplikacích. Posloucháte první startovní vysílání, které jsme slíbili na Vánoce. Teď jsme to zapli, teď jsme to rozjeli. No a ladíme do slova a do písmene. Už mám taky takovou zajímavou zprávu. A to, že můj kolega, o kterém jsem hovořil, kterého jsem zmiňoval, a on skoro nikdy nechodí na čas, už je tady v okolí, takže za chvíli tady budeme dva, no a možná se budeme rozrůstat.
21 minut po 20. hodince s datem 24. prosince roku 2022. Před 21 minutami jsme rozjeli ostré FM vysílání nové rádiové stanice, která se jmenuje Fresh. A vysíláme prozatím v tuto chvíli na frekvenci 103,6 FM v rámci města Ostravy, nebo přesně okresu Ostrava město. Ti ostatní, kteří jsou mimo FM pokrytí, tak mohou vyzkoušet naši apku, internetový stream. A to víte, úplně první ostrý provoz, neříkám, že to bude 100%. Tainted Love, to je taky single, který prošel několika refreshy, když jsme u toho. Tohle je verze roku 2022. A za chvíli tady otevře bránu našeho studia člověk, který odkroutil naprosto nejvíc hodin na naší bývalé stanici. Už to jméno nebudu říkat. Tak rozjede svůj oldschoolový vánoční Fresh Dance Party Mix. No a v rámci toho vrhneme na onu děkovačku všem těm, kteří nám pomohli, že se to dneska rozjelo. Dobrý večer! Fresh, fresh. We finally here, right? Well, we... It's Friday then, it's Saturday, Sunday. It's live again, it's live again.
Saturday, Sunday, what? Téměř 30 minut. Jste na frekvenci 103,6 FM a posloucháte? Že to neřekneš? Ne, pan Tomas. Řekni, koho poslouchají. Ne? Ondra Turda. No počkej, já jsem myslel... Fresh Radio. Radio Fresh? Radio Fresh, přesně tak. Možná jste ho poznali, možná ne. S svým novým pořadem, který bude každý den mezi 10. a 12. a svým novým nickem přichází Fresh Prince alias Jirka Javorský. Dobrý večer a dobrou zábavu všem. Bylo hodně skromné. Jirko, jdeš na to, jdeš míchat? Hele, nezvyk trošku, jiný zvuk, jiné všechno. Mluv mi o tom, člověče, mluv mi o tom. Trápíš se s technikou, trápíš? Ale trápím, ale ono to nastavit na první dobrou bez jako zapnutého vysílače. Měli bychom říct, že ta první hoďka dvě přece jenom bude trošku složitější, že se to tady ještě ladí, neměli jsme možnost to ladit jinak a jindy. Takže... Protože jsme licenci obdrželi před dvěma dny, aby jsme mohli zapnout vysílač. Jednak zdravíme teda všechny, kteří poslouchají. Já za chvilku nahodím nějaký Facebook, ať máme zpětnou vazbu, jestli co se děje. A druhá, trpělivost. Jo, já už tady mám náš WhatsApp, ale absolutně nestíhám, protože lítám mezi pultem, hraním, mikrofonem, tak o to hraní to budu mít teď jednodušší. Přichází Jirka Javorský, Live in the Mix. Buďte fresh! She sips a Coca-Cola. She can't.
that's what you're coming for.
103,6 FM. Ježíšek je tady, Ježíšek dneska přijel do Ostravy a taky všude tam, kde umí stáhnout cokoliv z webu freshradio.cz. Aha, jsem byl někde jinde hlavou. No a kde jsi byl, tak se přiznej. No kalhotky ne, co jiného? Kalhotky by si stalo. Prosím tě, ještě není 10 večer a vysíláme v FM Etheru, takže velmi opatrně. Jako myslíš, že holky si stahují kalhotky jenom v 10 večer, jo? A nebo kluci, jsme v moderní době. Pojďme dál. Já jsem úplně ztratil pointu, ale už se k ní pomalu, ale se vracím. My tady dnes poprvé vysíláme na téhleté frekvenci, která je k dostižení v Ostravě, Ostravě městu. Budeme se snažit během následující doby trošku se rozlézt do nějakých ostatních měst v rámci našeho kraje. Nicméně, to není předmětem dnešního vysílání, předmětem dnešního vysílání je takový refresh. Fresh Radio. Jirko, ty si pamatuješ, kdy jsi vůbec začal vysílat na předchozí taneční stanici, kterou jsme dlouho společně provozovali? Myslíš na Hlaxu? Ano. Máš tady kilo, jo? Kdo to řekne, tak platí kilo. Tak počkej, to je jenom konstatování faktu. Ano. Já nevím, to by asi věděl úplně přesně Aleš Bruna, protože on byl ten, který mě tam jakoby dotáhnul, ale typoval bych to 97-8. No tak to je pěkná spousta let. No. Dnešní na tom bude, troufám si říct, velmi dobře zapamatovatelné, že tohleto... Štědrý večer a... A ještě vlastně ne. No nastal. No ale je nechvastal. No nicméně, já jsem sliboval, že se taky mrkneme na to a live poděkujeme několika lidem, kteří nám pomohli se startem tohletoho rádia. Tak vypadá to, že pomalu, ale jistě už nám všechno funguje tak, jak má, protože ono vytunit něco zvukově pro apku je úplně jiná disciplína, než pro vysílač, takže pokud... Dám to drž ten jistič ještě! No přesně. No tak jako lehce se trošku musíme na něco vymluvit, že jo? Tak už za chvíli si prozradíme, komu budeme volat. Mimochodem WhatsApp k nám do studia 77337 136. A už si pokřtil telefonní linku třeba?
Tu budeme křtít za chvíli. Tak dáme možnost později prvnímu posluchači historicky si zavolat, ale zatím ne. Nejdříve zavoláme my a potom později. Mimochodem poznáme nějak, že někdo volá, třeba jenom tak neplánovaně. Ono většinou jako ti začne blikat telefon, že? A telefon někde, jo tam je, aha, já se teprve seznamuju, jsem tady jo, ještě skoro nebyl. Já jsem Ondra Tureček, tohle je Jirka. Je dobrý večer, já jsem přišel na ten konkurs. Mám si kliknout? Radši ne. We'll be right back.
Rádio. Koukl poprvé na náš rádiový telefon a je tam teda vzkazu 3 hodně. Určitě na to budeme reagovat, akorát jak říkám, zatím tady trošku ještě ladíme. Každopádně děkujeme za všechny pozitivní ohlasy, jako já fakt čumím. A co jsme, Ostravské rádio, čučím jak orel. Okej, tak pomaličko listy rozjíždíme dnešní večer a doufám, že to bude jenom lepší a lepší. Thank you.
96,6 FM. Fresh Radio 103.6 FM. Rám 9. večerní, někde možná ještě naděluje Ježíšek, někde lítá Santa Claus. Vlastně ono to úplně jedno. No, ty Vánoce jsou takový svátek, kdy se mají plnit sliby. I když nejenom o Vánocích, že jo, jak se zpívá v jedné slavné české skladbě, ale tu my asi moc hrát nebudeme, jedině, že by někdo udělal nějaký dobrý remix. Nicméně, když jsme u těch slibů, za minutku zavoláme našemu prvnímu telefonickému hostovi. Doufejme, že telefon bude dobře nastavený, že nám to bude šlapat, jak má, a to hned řediteli obchodního centra Forum Nová Karolina, kde sídlíme, kde budeme taky vysílat, kde máme krásnou prosklenou jednotku, tedy budeme mít prosklenou jednotku v tuhle chvíli ještě otevřená. Mám něco říct, začíná, že? No, něco řekni, Jiříku, klidně. Rybičky, akvárko. Rybičky, akvárko, budeš krmit? No ne, my budeme tady jako. No jasně. No. Já se krmím sám. No, tak jako já bych toho klidně využil, jako takhle nám psali naši fandové na Facebooku, než jsme začali, že bychom si tady měli dát cedulku nekrmit. A já říkám naopak, krmit! Přesně, přesně, ne, doba je zlá, přesně, energie nahoru. Really wanna be with you.
několik minutek po 21. hodince s datem 24. prosince. Ladíte Fresh 103.6 FM nebo FreshRadio.cz a já zkouším naše spojení, jestli nás slyší samotný pan ředitel obchodního centra Forum Nová Karolina. Halo, halo, slyšíme se? Tak, a teď mi to spadlo. A to je přesně to kouzlo toho prvního vysílání, kdy si člověk krásně spáruje handsfree, nachystá si to, udělá si testovací hovor a když jde na ostro, tak to nejde. Vypadá, že druhý pokus bude fungovat. Ano, je to tak. Tady je studio Rádia Fresh, obchodní centrum Forum Nová Karolina. Už jsme on air a zdravíme hlavního nejvyššího šéfa tohle obchodního centra, bez kterého bychom se vůbec žádným způsobem neměli šanci prezentovat, dostat se do éteru a rozjet takový zajímavý projekt. Martin Kubík on air na frekvenci 103.6 FM. Zdravíme tě, Martine.
Děkuju, mimochodem zeptám se, co jsi dostal k Vánocům, jestli to není tajné. Ponožky nechyběly. Mimochodem, to musím taky přiznat, že v merči Fresh Radio budou taky ponožky, takže určitě dostaneš. Budeš jeden z prvních. Mimochodem, Martine, ty víš od začátku, kdy přišel tenhle ten nápad nahradit bývalou 937 taneční stanici na Fresh Radio za takových 18 měsíců, co jsme na tom pracovali, jsme se dostali k tomu, že dnes jsme slavnosti odstartovali, ale řekni mi upřímně a takhle posluchačům, co jsi vůbec myslel o tom, když jsem takhle dorazil za vámi na marketingové oddělení a na ředitelství a na technické ředitelství obchodního centra Forum Nová Karolina, odkud vysíláme z prvního patra, když jsem s touhletou myšlenkou přišel. Co jsi myslel? Opravdu? My jsme zase nesmírně vděční za tyhle ty luxusní prostory a doufám, že obchodnímu centru žádnou ostudu dělat nebudeme. Dneska jsme rozjeli naše testovací vysílání, to bude trvat po celý leden a v únoru si uděláme takovou oficiální otvíračku téhleté jednotky tohoto studia a už v tuto chvíli můžu říct, že aktuálně je v rámci Fresh DJ za moderátorů celkem 25 lidí a to si myslím, že je solidní zástup. Děkujeme ještě jednou, tohle byl Martin Kubík, ředitel obchodního centra Forum Nová Karolina. Přejeme hezké Vánoce, všechno nejlepší do nového roku a pokud možno co nejvíc návštěvníků a doufám, že vám taky nějaké přilákáme. Díky moc, ahoj. Fresh Radio. Jinak to byste neuvěřili, co byl tenhle ten srandu problém, že se to na začátku nespojilo. Handsfree se rozmyslelo, že nebude handsfreeovat. Já to natáhnu kabelem a bude klid. Buď fresh. Fresh. Mimochodem, když jsem u té historie, tak se trošku rozvykládáme. Opravdu 18 měsíců trvalo celý tenhle ten projekt přivést k životu, dostat se na FM Ether. Ano, máte určitě pravdu, když se budete v okrajových částech Ostravy zlobit, že třeba ještě ten příjem není úplně dokonalý, ale na to máme ten měsíc, aby jsme to trochu vylepšili, vytunili, dokryli tak, jak měli. V tuhle tu chvíli jezdí po Ostravě měřící vůz, který bude donastavovat veškeré prvky FM vysílače. Samozřejmě rádi bychom byli na takové síle, jako jsme byli kdysi, nicméně nějaké podmínky a nějaké fyzikální možnosti, které v současné době na FM pásmu jsou, už jsou v Ostravě natolik vyčerpané, že opravdu více nezvládneme. Nicméně, slibujeme, že budeme pracovat na dalších frekvencích a co si budeme nalhávat. V dnešní době, kdy všichni z vás mají mobilní telefony a naprosto drtivá většina má tarif s neomezenými daty, tak můžete využít apky. Ty už jsou ke stažení, tady ty androidí a pro Huawei na apce pro jablíčkáře se pracuje, bude hotová do konce roku. No a jinak můžete navštívit stránku freshradio.cz, tam taky uvidíte tlačítko a můžete si pustit stream online, pokud nejste tady v dosahu FM vysílače. Dobrý večer, krásné Vánoce, odstartovali jsme Fresh Radio. Fresh Radio, 103.6 FM.